Pěkný den. Rok 2017 je v nenávratnu a my na něj už budeme jenom vzpomínat. Možná se vám v roce 2017 spíš dařilo, možná vás lecos potrápilo. Možná byl váš rok bohatý na obojí. Jaký byl rok 2017 v Příboře a co nás čeká ve městě v roce, který právě začíná, hovoří starosta města. Vážení spoluobčané, opět stojíme na prahu nového roku, roku 2018, který jsme po půlnoci někteří na našem náměstí společně přivítali. Vstoupili jsme do roku, kdy oslavíme 100 let od vzniku samostatného československého státu a toto výročí si připomeneme řadou doprovodných kulturních a společenských akcí. I v tomto roce se budou konat dvoje významné volby, kdy hned v lednu proběhnou volby prezidentské a na podzim volby komunální. Je na snadě si v této chvíli říci, co nás v tomto novém roce čeká a nemine, a rovněž bychom měli zhodnotit, co se nám společně v tom předcházejícím roce podařilo a co ne. Tak jako každoročně započal společenský a kulturní život v minulém roce v našem městě plesovou a koncertní sezónou, kdy organizace a spolky města, včetně města samotného, uspořádali tradiční plesy. Tentokrát se již uskutečnili v kulturním domě Příbor, který byl v září roku 2016 slavnostně otevřen. Stejně jako v jiných letech proběhla i v roce 2016 v našem městě celá řada kulturních a společenských akcí a událostí, které pořádalo jednak město Příbor, ale i spolky, sdružení a další organizace působící v našem městě. To platilo i v místních částech Hájov a Prchalov. Na Prchalově po rekonstrukci vznikl kulturní stánek v obecním domě, kde místní během minulého roku zorganizovali již řadu kulturně společenských akcí, včetně plesů. K nejvýznamnějším kulturně společenským akcím minulého roku jako jindy patřili následující. A to Dětský den, Benátské nosy hasičů, akce osadních výborů Hájov a Prchalov, jednak v kulturních stáncích jejich, tak i na výletištích, dále pak myslivecké odpoledne s metáním metel, včelařské odpoledne, tradiční krmáše v různých částech města, poutě, sportovní i společenské akce, tělocvičné jednoty Sokol, tělovýchovné jednoty Příbor, Luny střediska volného času, také Bav klubu, občanského sdružení Klokočov, firmy Riko, nájemce městského koupaliště a také akce školských a předškolských zařízení města, Masarykova gymnázia, coworkingového centra a dalších. Všem organizátorům a pořadatelům těchto akcí pro širokou veřejnost patří upřímné poděkování nás všech. A v této chvíli bych se rád zmínil o tom, co se nám všem zastupitelům a úředníkům podařilo zrealizovat v roce 2017 v investiční oblasti a oblasti údržby majetku města. Ihned z jara roku 2017 započala a po polovině téhož roku byla provedena dlouho občany požadovaná rekonstrukce chodníků na ulici Fučíkova a ulici Švermova, a rovněž po polovině minulého roku byla dokončena rekonstrukce chodníků a veřejného osvětlení na sídlišti Benátky, včetně obměny mobiliáře a úpravy zeleně. Zde musím prosím vyzvednout technické služby našeho města, které svými silami v rámci výše uvedené rekonstrukce chodníků a veřejného osvětlení vybudovali mezi domy na ulici U Tatry krásný a účelný oddechový prostor se zajímavými prvky a velmi vkusnou výsadbou rostlin, keřů a stromků.
Do začátku letní sezóny městského koupaliště se nám podařilo zrekonstruovat pochůzí plochy tohoto areálu. Rekonstrukcí zde prošly i venkovní sprchy a byla provedena obměna venkovního inventáře. Také se intenzivně pracovalo na lokalitě za školou, kde máme 36 stavebních parcel pro výstavbu rodinných domů. Pro vjezd do této lokality se nám podařilo zabezpečit dostatečně široké napojení z ulice Myslbekova. Je dokončena kompletní projektová dokumentace této akce a proběhlo výběrové řízení na zhotovitele všech inženýrských cítí, včetně všech komunikací, chodníků a samozřejmě i zeleně. Na základě toho můžeme přistoupit k výpočtu prodejní ceny za 1 metr čtvereční a připravit podmínky prodeje těchto parcel pro nejbližší období. Koncem roku 2016 byla zahájena rekultivace staré ekologické zátěže, takzvané skládky Skotnice, a v nákladu cirka 2,1 milionu korun byla rekonstrukce dokončena v lednu roku 2017. Z 90% dotací z integrovaného regionálního operačního programu jsme pro jednotku sboru dobrovolných hasičů Příbor pořídili nové hasičské cisternové auto Tatra v ceně 7,67 milionů korun, kdy podíl města byl v tomto případě pouze 767 tisíc korun. Po polovině loňského roku byly zahájeny rekonstrukční práce na budově číslo popisné 245-247, ji znáte pod názvem Hvězdárna, na ulici Jičínská s předpokládaným ukončením v polovině roku 2018. Rovněž se podařilo vyřešit dispozičně a také zrekonstruovat sociální zařízení a šatny tělocvičny na bývalé základní škole Dukelská. Za cirka 1,1 milion korun se provedla obměna a doplnění herních a sportovních prvků na území města. Po provedení výměny plynového a vodovodního řadu správci těchto sítí jsme zrealizovali dláždění povrchu ulice Úzké. Na Prchalově na podnět místních občanů byla zbudována zastávka u Benišů, včetně přístřešku. Rovněž byl opraven povrch větší části ulice Lesní, která slouží jako cyklotrasa. Vážení spoluobčané, i v oblasti větších oprav majetku města a investic plánujeme pro příští rok k zlepšení života občanů a v rámci starosti o svěřený majetek řadu akcí tohoto charakteru. Těm hlavním patří snížení energetické náročnosti budovy základní školy Jičínská, kdy v roce 2018 budeme realizovat výměnu okenních výplní a nové omítky, včetně nátěru, fasády, zadního traktu budovy, kdy v roce 2019 by měla být takto zrekonstruovaná celá budova školy. Další akcí jsou stavební úpravy prvního nadzemního podlaží stejné základní školy, kdy budou vybudovány potřebné odborné učebny. Rovněž obdobné stavební úpravy formou zbudování odborných učeben by se měly realizovat na základní škole nadporučíka Loma. Všechny tři výše uvedené akce jsou podpořeny dotací z příslušných dotačních programů. V roce 2018 bychom rádi dokončili rekonstrukci domu číslo popisné 245 a 247 na ulici Jičínská a též by do dubna roku 2018 měla být ukončena rekonstrukce prostor po České spořitelně v budově radnice. Také bychom v
tomto roce, roce 2018, rádi započali práce na rekonstrukci radnice, které zahrnují i instalaci výtahu v zadním traktu budovy. Z důvodu toho, že město chce žádat na instalaci tohoto výtahu dotaci z Národního programu rozvoje mobility pro všechny, musí doložit projektovou dokumentaci zpracovanou dle platných předpisů, kdy doposud stačila jen studie mobility. Výtah radnice proto bude možno realizovat buď koncem roku 2018 nebo počátkem roku 2019. Pro další realizaci zasíťování budoucích 36 stavebních parcel v lokalitě za školou bychom měli v co nejkratší době vybudovat první etapu kanalizace na ulici Myslbekova pro zabezpečení odvodu dešťové vody z této lokality do řeky Lubiny. Na základě dokončených veškerých přípravných prací, což jsou projekty a příslušná povolení stavebního úřadu, bychom po polovině roku 2018 dle finančních možností města započali se zasíťováním 36 parcel v této lokalitě za školou. Také bychom na základě stanovení ceny za 1 metr čtvereční mohli v tomto roce přistoupit k prodeji výše uvedených 36 stavebních parcel zájemcům. Z jara tohoto roku budeme realizovat výměnu stávající normám nevyhovující kovové lávky přes řeku Lubinu za novou, betonovou, která vzešla z architektonické soutěže. S tím souvisí i realizace obnovy parčíku na nábřeží u téže lávky. V průběhu roku 2018 bude tak jako každý rok probíhat obměna herních prvků na území města a doplňování městského mobiliáře, což jsou lavičky, odpadkové koše, stojany na kola a podobná zařízení. V tomto roce bychom také chtěli na základě schválených dotačních prostředků začít budovat nový sběrný dvůr města v lokalitě Točna, včetně jeho technologického vybavení. Vážení spoluobčané, to byl jen výčet hlavních akcí, které bychom v příštím roce chtěli realizovat. Všichni víme, v jakém stavu je další majetek, například některé chodníky, místní komunikace, budovy a další. Vše bude na rozhodnutí zastupitelů města přibližně v březnu roku 2018, kdy v rámci prvního rozpočtového opatření budeme schvalovat dle finančních možností města další velké opravy a investice. Věřím, že se nám to podaří ke spokojenosti většiny občanů. I v roce 2017, tak jako v letech předtím, získalo město Příbor různá prestižní ocenění. Na podzim minulého roku v soutěži Park roku 2017, kterou vyhlašuje Svaz zakládání a údržby zeleně České republiky, získalo město Příbor druhé místo za revitalizaci zahrady piaristického kláštera Příboře. Asi o měsíc později v soutěži, kterou vyhlašuje Ministerstvo vnitra České republiky, obsadilo město Příbor v kategorii obcí s rozšířenou působností v rámci celé České republiky první místo a získalo titul Přívětivý úřad 2017. Vážení spoluobčané, dovolte mi, abych využil těchto svátečních chvil na prahu nového roku a co nejupřímněji za vás i za sebe poděkoval všem sdružením, spolkům, organizacím, školským i předškolským zařízením a rovněž všem vám, vážení spoluobčané, kteří jste se podíleli na zpestření kulturně společenského života v našem městě organizováním výše uvedených sportovních
a kulturně společenských akcí. Poděkování a obdiv nás všech patří rovněž všem těm organizacím, spolkům a obětavým spoluobčanům, kteří v rámci svého volného času se věnovali v minulém roce volnočasovým aktivitám dětí a mládeže. Jejich úsilím a nasazením se v této době plné nelibých lákadel pro mládež daří formovat a motivovat dnešní mladou generaci ke sportu, zájmovým činnostem a podobně. Poděkování také patří všem zaměstnancům technických služeb našeho města v čele s paní ředitelkou inženýrkou Zuzanou Křesíkovou. Jejich zásluhou je naše město rok od roku krásnější, upravenější a atraktivnější. Všem těm spoluobčanům, jimž není lhostejný bezpečný a spokojený život občanů našeho města, policii České republiky, strážníků městské policie, všem organizacím města a organizačním složkám a rovněž zaměstnancům městského úřadu patří poděkování za nemalou práci pro město, kterou odvedli v minulém roce. Také všem zastupitelům, radním, členům výboru zastupitelstva města a komisím rady města patří poděkování nás všech, kdy tito spoluobčané na úkor svého volného času, času s rodinou a přáteli, si našli prostor pro mnohdy nelehkou a nevděčnou práci k rozvoji našeho města a pro zabezpečení spokojenosti svých spoluobčanů. Na závěr mi, vážení spoluobčané, dovolte popřát vám všem, vašim rodinám, přátelům a známým do nového roku, roku 2018, především mnoho zdraví, špetku toho štěstí, pracovní i rodinné pohody a rovněž mnoho sil a trpělivosti při zdolávání nepřízní a úskalí, které nám dnešní život všem přináší. Pokračujeme zprávami, v nich se podíváme ještě do minulého roku. V roce 2014 se Komise pro občanské záležitosti a město Příbor vrátilo k oceňování dárců krve. V roce 2017 jich bylo pozváno k převzetí ocenění 15. V roce 2017 se pozvaní dárci krve z Příbora sešli v piaristickém klášteře 13. prosince. Setkání zahájili žákyně místní základní umělecké školy s učiteli Evou Bedřichovou a Petrem Pukovcem. Slavnostní setkání uvedla předsedkyně Komise pro občanské záležitosti Marie Monsportová. Připomněla, že člověk v průměru potřebuje za svůj život 5x transfuzi krve. Dárcům za jejich rozhodnutí darovat krev poděkovali i starosta a místostarostka. Z 15 pozvaných mohlo přijít 11 a těchto 11 obětavých lidí s úsměvem přijalo gratulace. Byli mezi nimi technici, dělníci, policisté, zaměstnanci i zaměstnavatelé, lidé různých profesí, muži i ženy, darují krev, plazmu i krevní destičky. Už vloni město ocenilo dárce krve za rekordních 250 odběrů. I letos se takový rekordman, držitel Českého červeného kříže Dar krve, objevil. Byl jim Jiří Šajtar. No, já jsem byl raz na vyhodnocení v Praze a byl tam pán, který měl 700 odběrů. Sice byl v důchodovém věku, nevím, jestli se dávali větší počty tenkrát za odběry. No, nevím, možná jo. Ještě jsem neskončil a jako další ocenění už tam asi není. Ale takže by něco vymysleli. Jiří Šajtar je dárcem od roku 1987. Nyní daruje plazmu. Zlatým křížem první třídy za 160 odběrů se pyšní Radek Majer. Daruje krev 18. rokem. No, dávám plazmu, dávám jenom složku krve a nebo plnou krev. Takže dá se říct všechno. Za 120 odběrů jsou dárci krve oceňováni Zlatým křížem druhé třídy. No, začal jsem chodit v 87. po vyučení nebo po škole a vlastně kolegové v práci, kteří chodili, jo, tak jsem začal s nima. No a pomalu se to sbíralo a už mám 120, 130 asi, no, tak nějak odběru.
Dárcovství je bezpříspěvkové, přesto ten, kdo jednou daruje, daruje i po druhé, po třetí. Jo, jednak je to jako takové prostě, nějak mě to ani nepřijde, jo, že bych měl přestat, nebo pokud budu moct, tak budu dávat. Mnohé nemocnice i ta nejbližší Novojičínská často hlásí nedostatek krevních zásob, proto dárců nebude nikdy dost. 9. prosince se v Příboře v muzeu Novojičínska setkali betlémáři, neprofesionální řezbáři z Valašska i Těšínských Beskyd. Pro něže vyřezávání figurek koníčkem a většinou koníčkem celoživotním. Před 4 lety pracovníci příborské pobočky muzea Novojičínska založili v Příboře ve městě s 200letou betlémářskou tradicí, tradici novou, setkání betlémářů. Na 4. setkání přijalo pozvání 9 neprofesionálních řezbářů. S většinou jsme se sešli opět po roce jejich pilné práce. Téma letošního roku byla restaurace otcova Betlému, který začal tvořit v roce 1927. A skončil po 50 letech, kdy zemřel v roce 1977. Byl to původně pohyblivý betlém, ale jeho velká část se ztratila. Bohužel jsou stejné osudy betlému jako osudy lidí. Takže to, co se zachránilo, tak jsem v letošním roce zrestauroval. Dnes je vystaven v Bystrém u Poličky. V loni hlavně dětské oči přitahoval barevný betlém Jaromíra Kostelníka z výjevy ze života starého Příbora. Letos řezbář představil další betlém. No a ten druhý je takový trochu jiný zase, ramový, aby se to dalo dát pod paží. No a je tam svatá rodinka, jsou tam slavní rodáci příborští a jsou tam současné figurky příborské. Většina z hostů je poznávala poměrně snadno a zároveň se i s tvůrcem dobře bavila. Řezbáři ke své práci, nad níž stráví stovky hodin, používají nejčastěji měkká dřeva, například lípu nebo dřevo ovocných stromů. To je hruškové dřevo, to byla naše hruška na zahradě a já jsem ji slíbil, když jsem mu kácel, že z ní bude betlém, no, tak se z ní udělal betlém. No. Metoděj Beran byl mezi řezbáři, co se týče řemesla, Benjamínkem. Vyřezává betlémy teprve 12 let, na rozdíl od ostatních. Já už přes 40 let řežu. Samozřejmě začal jsem špatně, jako všichni začátečníci, nic moc. A vydržel jsem to, no, tak to už potom nemá cenu od toho odcházet. 30 roků práce se dřevem má za sebou Milan Žlebčík. Postupně přechází od klasických betlémů slepovaných z hranolků k betlémům přírodním. Přírodní to je všecko z kmenů, z dutin udělané. Tam to je z jabloně staré, ten poslední. U betlému z jasenu se betlémář neobešel kromě vyřezávání bez štípání, frézování, vrtání. Halusky, co z toho rostly, tak se normálně vyřezali z toho figurky. Ta je v kuse, to je v kuse, ty stromečky jsou v kuse, načudě jako tam jsou přidělané ty figurky, ale 2, 3, 5 figurek je z halusek vyřezané, co tam rostly na to. Betlémy a jejich tvůrce můžeme potkat v době adventu a Vánoc v mnoha městech. Akce v Příboře se od nich ale liší. Na tomto setkání je jiné především to, že se jedná o tvůrčí setkání, kdy řezbáři tedy pracují, předvádějí tu svou dovednost a umění široké veřejnosti, ale zároveň také spolu mají možnost si popovídat, předat si zkušenosti a také se navzájem rozvíjet a poznávat. 4. setkání betlémářů v muzeu Příbor navštívilo na 400 lidí. No je to hezké, no. Právě, že před Vánocami člověk se má dívat na také věci. A my jsme přijeli až z Ostravy. 4letá Barunka a nebyla jediná, držela v ruce sáček s dřevěnými výrobky. Já jsem si koupila kapra a Jindra má tady takového sobíka, maminka má srdíčko. Je to nádherné, je to krásné. Zrovna kupuju krásná vyřezávaná srdíčka pro děti. Hezké pocity, protože betlémy patří k Vánocům a člověk tady zjistí něco o té tradici, o které moc nepřemýšlí během roku. To znamená, že podívá se na to, jak to dělali jeho otcové, jak se možná kdysi žilo a že tenhle ten lid z tohoto kraje byl vždycky manuálně a technicky zručný a je zručný do dneška. Předvánoční čas nám v Příboře zpestřil pěvecký sbor Valentín.
20. prosince v refektáři piaristického kláštera vystoupil s novým vánočním programem Tulemi se Tulemi pěvecký sbor Valentin. V podání asi 20 zpěváků odezněly koledy a písně z Lašska. Některé sloky písní zpěváci přednášeli. Vystoupení Valentinu tak dostalo další rozměr. A má ta dřevka takové tesaře, co o ní zednu jaborek vytvoří. Z toho jaborečka bude kolibečka, co bude dřevka koleba synečka. Čoba se mě budu ptát, mě jsem ona bráva, a já se jí vysměňu, že jsem vyspívala. Hej, koleda, koleda, hej. Mezi zpěváky jsou lidé v produktivním věku. Lidé i o kapku starší nebo o kapku mladší, studenti Masarykova gymnázia Příbor. Všichni bez rozdílu zpívají s chutí a radostí. Na koncertě v refektáři kláštera to bylo znát. A jak se přiznali, užívají si i pravidelné zkoušky. A to vše pod vedením sbormistrně Blanky Hrubé. Blanka Hrubá připravuje pro vícehlasí zpěv sboru celý repertoár. Každoročně pořádá Charita České republiky vždy v lednu tříkrálovou sbírku. Letos se bude konat od 1. do 14. ledna. I v Příboře zaklepou na vaše dveře za zpěvu koledy Tři králové. Prokážou se vám platnou průkazkou a Tři krále děti bude vždy doprovázet dospělý člověk. Peněžité dary, které věnujete do sbírky, budou použity k podpoře zdravotních a sociálních projektů nejen Charity Kopřivnice. Výtěžek poslouží potřebným. Organizátoři věří ve vaši štědrost a dobrosrdečnost. V Příboře se organizace Tří králové sbírky ujali dospělí a děti příborské farnosti. A já černý vystupuju a nový rok vám vinčuju. Celý svět je plný zázraků, na které jsme si však tak zvykli, že je nazýváme všedními věcmi. Hans Christian Andersen. Přeji vám hodně všedních zázraků ve vašich životech v roce 2018. Naschranou příště.